Sorry, mama. Nice. Mrkni, dobrý tak. Jak můžu chtít po někom nějakou lásku, když se učím, jak sám sebe mít rád. No tak jak chceš, ty si čistí p***l. Režijní poznatek. Jednu změnit všechno to, co mi vyčítáš, jo. Jak můžu chtít po někom, aby byl se mnou, když nevydržím často ani chvíli být sám. Klasika po Calderánu. Tak prosím oprav mě, já ti zatím budu česat křídla. Tak já jsem se vyřval a zvoj. Nešlapej teda ty křídla. Jakože víš co, já tady jsem 12 hodin bez trička, každý tady děláme v nějaký přes čas. Nastávaj muže, se kterýma se dřív naše matky rozvedly. Vím, že je snadný mě nenávidět. A jelikož mám fashion week zítra, tak se mi to vůbec nehodí, ale dělám všechno pro Raného. Dobré ráno, natáčecí den a byl jsem si pro snídaní, protože už to je 30 hodin, co jsem nejet, držel jsem půst, abych vypadal hubenější v klipu, vychrtlejší a teď to jdeme nacukrovat. Aby vyrazly trošku žily a svaly, aby do té role klipový to sedělo. Mám tady zbalený věci a vyrážíme směr vila. Let's go. Přece nemůžu dát na záda. Tohle to je jak drak, máme to má šupinky. Tady ten vypadá jako, že ukazuje fakáče. Mně přijde tady ty jako obrovský. Jsou obrovský, no. Jako to je strašný fuj, já jsem na to teda nesahl. No to nedělej si, je to ulepený takový. Křičel bys, kdybych ti ubližovala? Prosím, jako já? No jasně. Proč bys mi ubližovala? No jakože, tak já nevím, jak moc do tebe píchám tím pařátem. Ježiši, jak dobrý. Ah, it's a rap! Televize. Světlo hezky na něj. Úplně intenzivní práce. Promiň, asi je ti zima teďka, nebo teda ona už ti byla asi zima předtím. Nejsi zvyklý mít křídla? Ne. Brzo vlogu. Ty to ani omylem, vole. Když mě natočíš, vole, tak tě zažaluju, vole. Možná je to moc? Sorry, no, tak. Ne. Sorry, no. A je to lepší než ta reference, to je super. Tak děkuju. Tak dík. To jsi měl začít, kámo. Taková zima? Jo. Ale to je tím, že prostě se nehejbu, no. Až to budu hejbat, tak to je lepší. Že mě zima je v té bundě, takže se nedivím. To tak se? Ať není moc hezký. To je super. To bude těžký, kámo, ty vole. Já vím, no. A jedem. A dozadu ke schodu. Tak, yes. Naše dobrá práce všichni. Tak teďka půjdeme záběr, jak tady lezeš po čtyřech. Nechoďte tady, prosím. Spadneš trošku. Tak jo, to vidíme, ale spad rychlej. Trošku tam vypadá, že tam p***áš něco. Teďka v klidu. Sám schody, mrám schody. Tak si pes čistí p***. No, to je pravda. No, tak jak pes, ty si čistí p***. Režijní poznatek. Tak, no pojďme rychleji celý. Celý ten proces, ať je to rychlejší. Wow, super, to je ono. Jak můžu chtít po někom jen. Super. Stop, vyčme. Dobrý, čistí p***. Klasika po Calderánu. Tak jak to prožíváš? Je ti zima? Je mi zima. Nejedl si. Teď jsem chvíli přemýšlel nad tím, jak si sednu do auta a vohulem si to topení jenom na ty nohy. Dělal mi to dobře, ta představa. Popadá ti to? Já totiž nosím, abych, já mám na prdeli díru, takže to zakrývá, to není žádnej. Fakt? Kaž. To nemá být jako záměrný svek, ale... Přímo... A jo. Takže je to kombinace warbly, pěny a prostě materiál, s kterým dělají cosplayáři. Já. Prý nějak naháněli někoho, kdo by jim dokázal vyrobit právě tady ty speciální křídla, jako na prostetiky, no tak já jsem je, tak jsem Rného asi napsat, napad já.
ale nemáme na to auto prostředky, protože vlastně na šířku ty ramena by měly mít asi 2 a něco metru, nebo 2,5 metru, takže se to musí dělat na půl a instalovat na místě. A jelikož mám Fashion Week zítra, tak se mi to vůbec nehodí, ale dělám všechno pro Reného. Ale přijel jsi pozdě. Přijel jsem pozdě. Za první zastavili policajti, protože nesmíte telefonovat nikdy za jízdy. A ještě mi říkali, že prý to je všude úplně vidět, takže bohužel nějak jsem si nevšiml. Ale teďka mi nějakou nahráku spíš vole čekáš na kámoše, jakoby na pohodu. Jo? A pojď mi, teďka se tam potácej úplně, jak si jete, úplně do hudby, pojď. Yes. Yes. Opatrně. Jako... Já jsem tak přehrával až moc. Ne, vůbec, kámo, to zežere ta kamera. Tak celý cíko jsem nedal možná tak od 25, no. Vypadá to skvěle, ale... Já jsem ještě nebyl v tričku od 10. Jsem k***nu, tak se teď cítím. Prostě se nám neustále odlepujou tady ty... Levé křídílko. Levé křídlo. Jsem z toho úplně nešťastná. Ale režisér tě pochválil, že to byla moc hezky. Všem se to líbí, vypadá to skvěle, jenom prostě to nemá, jako, má to životnost asi tak 10 minut. A co se stalo, ono to jak nedrží, nebo co? Ale prostě technika, to, prostě vlastně je v tom taková izolač, nebo co to je ty vole, Alpex trubka a Alpex trubky jako... Vstavím osmičku. Nějak pevný a je málo pevná. Nešlapejte na ty křídla! To snad ani netočí. Právě ty fuck-upy jsou nejzajímavější. Jaký? No veškerý. Ale že jsou jaký? Jenom se s tím musí pracovat nezajímavější. A nepřestat točit, jo? Já chci vidět, co za tím všem je, víš? No. Praž trošku, jak já si mouřím oči. Nenávidím zrcadle ten skurvenej ksich. Či prej si sama, já tam nejsem. Nejsem. Žádný typ po řešíme tady strašně důležitou otázku. Napište do komentáře, na kom ty oči vypadají víc přirozeně, jestli na mě, nebo na René. To studený? A, co? To studený? Ne, kamo, mega řeju, vole, a zpátky. Jak můžu vždyť po někom nějakou lásku? To, co no, ve své době to muselo být krásný. Jako to, co měla většina lidí až někdy v 60. 70. letech, jako když se začaly stavět paneláky a začaly se modernizovat baráky, tak už to měli v roce 1911. Byl tady centrální vysavač, takže to, co znáte z amerických filmů, tak tady je vývod centrální vysavač, prostě aby se jednak tenkrát vysavač, jo, to byla velká věc a drahá, aby měli centrální, aby nemuseli chodit s nějakým velkým strojem, tak se jenom vždycky předtím byli. Široko daleko, první dálkový topení. Vlastně to je zajímavé i to, že ta vila je spojená s tou fabrikou, kolektorovou chodbou. Takže tam nějaká podzemní chodba, jako? Díky. Ty vole, už třetí cíko dneska, sorry mama. To by mě nakastovali. Skoro na konec. Úplně takovej jako záběr, tak šup. Teda vidím to. Ty vole, to je fakt hrozně super. Tady je režisér s lopatou. No. To je zápal. Let's go. Ale jestli máš při týdne náročný fušce ještě dech, tak mi řekni, jak to jde dneska. To je super. Máme krásný záběry, krásný drny. Asi to občas aj vezmu do ruky. Je prostě občas potřeba si vzít to špinit ruce. René podal dobrý výkon. Uvidíme ještě, co to běhat. René se to užívá docela, no? Jo, René se to užívá, no. Já jsem mu to říkal, no, že ho chci prodat. Už vidím, jak tam bude to, že mi to nejde, ale... Tak pojď nějaký pořádný mi hoď. Tak počkej. Vždycky to nejvíc znamená, že přijde nějaký miniku pro nějaký maskérky, tak to staví přes ty dveře, řekne si, je, to je super, že tady místo, vole. Jo, a vůbec nepřemýšlí nad tím, vole, že osvětlovači, kdy pát, všichni balí ty dodávky, budu potřeba zaparkovat, když přijedou. To mě vždycky nasadne. To dej co nejvíc, aby mu to pak nevadilo, že pod to rameno, jakoby. Jasně. Až vy, teď, záklon. Super.
A řev! A záklon! Super, a jdeme kopat, úplně nervy. Chceš to rozkopat? Bez lopaty? Prej, co? Toč se, toč se! Ty, já jsem se vyřval hlas, vole. Snad se mi do rok si vrátí hlas, ale... Tyjo. To je něco, ty čekrit, něče Co ty, jak si to užíváš zatím? Super role tady, ty vole. Stojím a mrzneš tady hezky. Upřím, na vodě sexuční oblečení ostatní. Můžeš ukázat. Ale sekne ti to tam. Děkuju. Problémy v ráji, no, prostě. Jakoby to super, jak je tam ta krev, aha, teďka, tak to vůbec jakoby nevypadalo, že by to bylo nějak špatně. Ono jako stejně, když u toho něco dělá, tak by ta krev tekla, takže super. Dneska jsi to zeptnáli. Martine? Jsem hrozně hodná. Takže si přijdu, že kdo mě projde láska. Máme udělat čaj nebo něco? Ne, no, na tu hlasivku možná. A ty jsi byl hodně zlej teda. Já? Ne, Vili, jak tam jen tak postával. Ty taky, hele. To bych mě sral kopat totiž. To mám dost. A asi jdu ještě něco kvát. Je mu hodně. Jak je to široký spol, nebo je to tam? Takhle to pojde. Jeno. Tak, akorát to natočíme trošku tak. Takže to natočíme? Točil jsi to, doufám. jak mi René platí za klipy. A teďka zařvi. Zařvi. A ještě začni kopat, vole. Já se to dám povolit. No tak si to povolil, vole. Kurně, jsou dva nebo dostanete. Budu bych tam ten širobecký klece, pozor. To jaký máš sluchátko, ty vole. Levá poté to vana. Já to dělám tady, protože tady je tepl. Jak to? Vyházet nahoru? To je právě, kámo, to vypadá hrozně dobře. Právě jak to tam, vole, do toho kopeš. To neobsede čip. Teda, ten 80. Teď jsem povizenovaný. Dobrý. Ale i ty, vole, jakoby ty křídla pořádky. Tak to přesně utírám tlapky a už je doma. No ještě vydrž čviličku, hodnej. Dostaneš pasek. Nemíš pořádek, vole. Co ty, jak jsme na tom focení? Jo. Je to Eliška Lhocká, šperky. No. Tak pojďme druhý. Snad. Ty vole, to vypadá hrozně krutě, pojď tady, pojď. Oh shit. Počkej. 2000 years later. Nice. Mrkni, dobrý, tak. Na 8, poslední světlo, pojďme. Ty pičo. Jste si klidně nech ukrečený, Eliško. Super. Tak to je crazy, kámo. Blázen ten člověk, to není kluk, vole. Bude neho jakoby trochu problém, že on má větší ramena, takže nám to víc dává nahoru trestu. Tak to potřebujeme dát níž, no. 2, 1, teď. A stop, jdeme na close-up. Okay, 28, on drop. Pojďte krusí na bok, nechte udělat prosím vás jednu fotku. Stačí to takhle? Jo, už odretušu. Rychlejš, Kubo, rychlejš. A stop. Dobrý, já si myslím, že máme. Ale to je umělá krev. Jo, co si jste? Vypadáš, že máš rozdrápaný krev. Tak? Okay. Máš to trochu rozdrápaný. Ne. Nebo ti fakt rostou křídla teďka. Ty. Kam, je to možný. Natáčíme už od 10 od rána. Ještě jsem na sobě od té doby neměl tričko. Takže pokud vám je zima, jsou tady lidi, které mi větší. Můžu vás k tomu jistit. Ty vole, kámo, co tam máme říct? No prostě René je zabiják. A z toho důvodu jsem tady. Taky. Jsem tady hlavně kvůli Renému, protože cením jeho tvorbu a chtěl jsem ho poznat osobně. A je mi to velkou ctí, že ho můžu poznat a že jsem ho teď poznal a potřásl si s ním ruku a je to pohodovej týpek a cením ho. Co byste vzkázali Rendovi? Aby pokračoval, aby se nedal. Vidím ty hejt komentáře. Takže aby prostě pokračoval v tom, co ho baví a co ho naplňuje. Jenže asi kurva hezký, ale... Uuuu. Kam,
maličkost. No, bude bez trička. No právě, že jo, proto tady jsme. Že to tady je strašně děsivý. Tohle tady náš místní voják, ty vole. Sám ve tmě tady zakopává hrob jak pán. Chudák. Jak se cítíš, kámo? Pohoda. Normálka, no. V brigádě na Olšanech. Tam bylo světlo teda aspoň, no. Na jako Olšanský hřbitově? No kurva. Či fakt? Myslíš, že kámo, ty jsi to... Teď jsi to zkazil. Ty jedeš takový tempičko, že bych ti to věřil, ty vole. Mám strach, vole, když zavřu oči, vole, na to, že vole, na hřbitově. Kdyby se aspoň něco viděl, ty vole. Ale týpek, který jede takhle prostě. Počkej, ty máš oheň, že? Jo, mám. Si dáme pauzu. No, pojď na cigo, hele. Práší se tam, práší se na to. Třeba ty izoly, se takhle sám práší, to už je tak úplně rozebraný a oni tak nám to hlídají, tak říkám, tak to hlídám. Mám to prostě jako... Máš to kam dávat, jak máš skladnout? Jako můj byt vypadá hrozně, kámo, jako já se potřebuji brzo, hodně brzo přestěhovat, já mám byt, který vypadá prostě, no, hrozně bůže. Takhle kolem dokola, všude krabice. Jsi hrozně praktický, to jsi naskladal nebo to je od života? No a letos točím 21. rok. A? Nejdřív zase. Tohle je poslední záběr? Ne. Jsi blázen. On to volí. Letěli a letím, kámo. On si to umí dát níž, to jsem nevěděl do teďka. Okay, a co, jak to dáš? A my mi máma těma křídlama. Tak já to neřeknete rovnou. Pořád se jako hladíme celkově, jo, takový jako spíš, jak jsem říkal, orgie, jo? Okay. Tak jo, tak vyslíkáme. Nedíváte se vůbec do kamery, vůbec, jo? Nahoru, na sebe, prostě. Já už jsem jich měl hodně dneska. Je to vidět. Já už dneska ne. Jo, kam natáčí, to jsi skvělej. Já potřebuju, aby tam se střídali ty pohyby. A já si z toho prostě pak vyberu. No a jedničkou? Děláš to jedničkovi? Jedničko. Já to už to je, no. Vím, že začínám fakt jako, že no, že budu mít nemocnej, no. Už mi to vím určitě. Ale nejenom jako, že jestli to je ready, abych tam fakt šel a šel točit. A pak šel zase zpátky co nejdřív. Tam nechci už být zbytečný, víš? To už moc nevědím, co jste čička. Ondro, jdeš tě zvednout? Jo, pojď, já tě zvednu. To je to. Ještě. I believe I can fly. Pokrč nohy. Kdo z vás se chce vyfotit s křídlama, doražte tady do Litvínova. Bude to tady expozice ještě další měsíc. Můžete se přijít vyfotit. Už to je strašně moc přes času. Kvůli tomu, ale jakoby, ale tady to klidně skipnu, ale jde o ten big shock jako. Jakože víš co, já tady jsem 12 hodin bez trička, každý tady děláme nějaký přes času. Jak cukry stačí, Big Shock? No, však. Big Shock. Je to cukry. Je to Big Shock? Je to Big Shock. Tak dobrý. Big Shock má nový čaj. Jsem úplně zhrozil. Teďka. Hustý. Asi tři příchutě to jsou a jsou tam fakt ovocní složky, nejsou tam žádný umělý sladidla. 7 gramů cukru na 100. To je dobrý. A je fakt dobrý. Big Shock! Velký šok! To už nebude na tom tady podržet, ne teďka, ale... Tak co, můžu? No, pojď. Zavle ten skurvý nejsi, čekaj si sama, já to nejsem. Takže v rap? Asi jo. Ne. V rap? It's a rap! Určitě to jak si... Ne, dobrý, to už je. It's a rap! Super! Kámo, bez tak šup. Já mám krev. Oh shit. Jsem na tebe šáhnu. Konec natáčení. Jdeme to všechno zbalit a budeme doufat, že se to povede. Problémy v ráji, videoklip právě teď na mém YouTube kanálu.
No, bylo to dlouhý natáčení, ale díky mimo týmu jsme to prostě dali líp, jak jsme mohli. A jsem jako nadšenej a bez nich bych to nedal, no. Bez nich bych normálně odešel asi dveřma pryč, takže jsem strašně šťastný, že mě podrželi a že ty jsi zvládl extrémní podmínky a jsem rád, že jsme to jako dali. Já jsem taky rád.